Tí branku při té přesilovce. Trončinský se tam ještě snažil vybojovat. Klepiš výborný, má prostor na najetí před branku. A přestože Kacete sbíral kotouč, tak se k němu nedostal. A výborný putoval k ledu. No a hned je tady veselo. Hned je tady veselo, protože Keller byl taktéž poslán na ledovou plochu. A výborný nepůsobí čerstvým dojmem. A už se otevírá trestná lavice na obou stranách. Na jedné straně Keller a na druhé straně ještě čekáme na jméno. Urban ještě dělá kroužky, ale teď už je vysoký útočník taktéž na trestné lavici. No ale s Davidem Výborným to nevypadá vůbec dobře. Ten teď putuje do kabiny a tady ještě jednou ten Kellerův atak tohoto zkušeného hráče.